Čaute lidi. Čaute lidi. Dneska je co? Ne. Dneska není sobota. Dneska není sobota. Máš koktejl. Jo, díky. Dneska je neděle. A drž to, ať to nespadne. A kde seš? Tady seš. Tady jsem. Já jsem si to musela udělat do pivní sklínky, protože jsem dělala jenom dobře. Co to máš, pivní banánový koktejl? Jo. A já mám banánový kakaový koktejl. Jo, já jsem si tady udělal smutíčko. Jde to vidět? Nevím, jestli to jde vidět. Já myslela, že máš kaši. Ne, to je smutíčko s kešu, oříšky a konopnými semínky. No jinak, my jsme včera s Jondou, my jsme to teda nenatačeli, budeme z toho dělat reelsko. My jsme se s Jondou včera rozhodli udělat takovou pánskou jízdu, protože... Ne, my jsme tady seděli tak a nejednou tačka. Jdeme na Lysou a já tak jako jsem si říkal, tam v duchu, jako to musí být nějaká strana, ne? A teďka už, my už jdeme balit a už jsme na Lyse, no. Takže my jsme se rozhodli včera s Jondou, že půjdeme na Lysou. Jo, no. Evči se nechtěla, tak Evča si udělala takový doma wellness, pohodičku. Já jsem včera byla úplně taková nějaká, my se chtěla furt spát, říkám tak běžte, já si udělám svůj klid. A my jsme se teda rozhodli a šli jsme a musím Jondu fakt pochválit, protože jsme to vyšli nahoru. Bylo to takové fakt z ničeho nic, jsme se rozhodli, říkám OK, jo, co budeme dělat. Bylo tak pod mrakem, nebylo moc nakoupání, tak říkám jdeme na Lysou a vyšli jsme to, no nic moc, jako počasí včera bylo takové polojasno pod mračkem trošku, optimální nahory. No a musím Jondu pochválit, uvidíte to na Reelsku na našem Instagramu, musíme to ještě sestříhat a tak dále, připravit to. Ale nahoru jsme šli 3 hodiny teda a dolů jsme šli 2, že jenom, bylo takové rychlejší, dolů jsme šli s kratkama, nahoru, kdo znali jsou, tak jsme to jako tak pěkně šli po té asfaltce a vycházeli jsme z Vysalaj, takže to bylo super, takže jsme dělali včera a dneska bychom chtěli jít, a myslím si, že jsme to ještě nikdy nenatáčeli, jenom Reelsko, pojedeme na Moravku ke splavu, možná i tam budeme se koupat, sice ta voda je strašně ledová, ale otužování je zdravé, takže zkusíme tam aj nějaké... Můžeme kousit nějaký kapr, tak. Jo, pstruh tak možná, víš? Pstruh, no. Takže dneska pojedeme teda ke splavu na Morávku a uvidíme. A možná tam dáme aj nějaký okruh kolem těch zvířátek, tam to takové pěkné, víš, jak jsme minule šli. Takže to je plán na dnešní den a potom ještě jsem říkal, že bychom si mohli večer na večeři udělat ty makrely. Jestli budou v Kauflandu mít, mají je tam v akci, takže to bude vyprodané, takže uvidíme. Tak tam nejsou. Takže večer bychom si udělali makrelky, no. Takže to je plán, víte, jak to s náma je s těmi plány, takže uvidíme, jak se to povede dneska. A Jonda byl v pátek se ostříhat. Jo. Konečně už se na máru. Aha. Holička mu to tak hezky nagelovala, už mu to teďka nestojí, protože on to má také trčaté ty vlasy. No. Ale vypadá tak na 13-14. Ukáž se? Mně přijde. Zestárl. Jo. Takže pojíme. Já nevím, jestli šlo vidět to moje smutíčko, ale takhle to vypadá. Já smutíčko bych teda poznal. No. Takže dojíme. Koupíme si něco na piknik. Já bych se vzal to suši. Chce suši. Jo, no tak uvidíme, no. Tak my už pomaličku vyrážíme. Máme teda všechno? Jo. Máme všechno. Plavky máme, počasí je nádherné. Janda už je tu? Jasné. Tak zavírám, jo? Jo. Zavírám. To pití si vzal? Všechno mám. Tak za toho, jo? Všechno je tady. A my teda ještě jedeme do obchodu nakoupit nějaký ten... Ty hulky jsme nevzali. Hulky jsme nevzali, no. Tak máme tady ty parátka. Máme parátka, no. Tak já nevím, stačí parátka, to je asi jedno. Tak stačí parátka, budeme jít parátkama. Takže budeme jít suši parátkama, no. Yeah. Takže fičíme. Jaké suši bude vůbec? No, jinak budeme sušit. Yeah. Co? Jdeme jeden pro suši. No, do Lidlu. Tady. Takže otevřeme bránu a fičíme. Tady se dá dožívat do Lidlu. No, jasné. Tak my jsme se stavili ještě si koupit každý svoje sushi, tak si to tam vezmeme na svačinku, že? A nedabali jsme si žádné ovoce, protože prostě máme úplně musíme na nákup a nekoupili jsme si to, protože bychom to neměli kde umít. No. A nakrájet melon, takže jsme si vzali jenom tohle a pak se stavíme na nákup. A tady včera Jonda s taťkou byli. Počkej, kde to je ta Lysa? Karate. Tady je Lysa.
příště vás vezmeme sebou, uděláme video z vyšlapu na Lisou. Příště půjdu s váma. No. Dobře. Včera se mi nechtělo. Tady. No, ale jeli jsme tam kolem, akorát a tam 300 lidí. Nedávalo se tam zaparkovat ani. Šíleně moc lidí. Ale tak jako zkusíme to tam jít, tak... Ale tak tam je dost prostranství, kde se dá lehnout, jo? Třeba tady na kraji, za tou restauračkou, nebo ještě trošku dál. Ale tam už není splav? No, není, no tam pak je taková řečka. Uvidíme, něco vymyslíme. Krásně dneska. Sice oni říkají, že od 4 hodin se to má trošičku kabonit. Jo. Tak. To znamená jako kabonit. Včera taky. Bylo jako zatahovat. Byly mraky, ale pak se to zase rozehnalo. No. To se šme. Morávka. Vyspavuje milion lidí. A i tady můžeme jít klidně. Uvidíme. Tady se ale nedá koupat. No, uvidíme. Otestujem. Jinak nevím, jestli tady třeba někdo jste jezdili nebo bydlíte tady kousek nebo v okolí. Jsme tady celé dětství jezdili do kempu na Moravku s karavanem vždycky. Měli jsme tady karavan celé prázdniny, celé léto. A byli jsme tady banda prostě děcek a od rana do večera jsme lítali venku a měli stezky odvahy a koupali se v ledové řece. Takže imunita perfektní. Jo, jo, to jsou tady... Vy jste na ty stezky jako chodili po jednom? No, většinou po dvojici. No. Takže to bylo fakt jako super, no. To bych dělal. Super, to bych dělal. V jednom bych to nedal. Byly takové nejlepší prázdniny, fakt. Takovou fajnou... jsme měli tam fajnou takovou, jak to říká. Chatku? Ne. Obutňák? Ježišmarja, mi to teďka úplně padlo, no, že jsme se na to zavěsili a jeli. Přívěs? Lanovku jsme tam měli a prostě z té lanovky, ona byla dlouhá, nevím kolik, 50 metrů a ve vzduchu vždycky všiu. A kde to je? Tam v tom kempu, no, v tom kempu. Jdem tam. No, a tady vlastně k tomu, a tady k tomu splavu, ke kterému teďka jdeme, jsme často chodívali třeba v podvečer nebo i odpoledne, jakdy. Třeba se koupat, skakat čipky. To mám rád. Já se tam bojím skákat, protože tam může být nějaká tyčka. No, a jako... My jsme vždycky jezdili zase počul, tak... ke splavu, učím se napít. Do toho, jak bydlela prababička, jak měla chlapec, do Oder. Jo, do Oder, no. A tam jsme chytali ráky vždycky, v řece Odře. Mhm. To pamatuju. A jednou mamka, moje mamka, prý, to taťka, hele, uhož, to byla zmije. Aha, no. A taťka, nechytej to, to je zmije. A mamka, prý, uhož, to si jsme pamatuju živě. Tak my už jsme tady, není to tady úplně tak hrozné. Není, no, ale je strašně rachu, protože je splav. No, takže my jsme si tady, my tady zakotvíme teda. Pejsek. Zakotvíme tady. Jo. Tak běž už. Já to chci až s tebou. To můžeme tam kousnout nějaký kapr. Nebo had. No. Jo, to jsem chtěl říct ještě. Ale ještě při nejhoru. Já prostě mám jako strach zadu, to... Já. Taky. To prostě... Ale měl jsem hada na krku. A my jak vlastně jsme tady chodívali na to koupání, tak tady na druhé straně, vám to ukážu, tam vzadu na těch kamenech se někdy plazily zmije. Tak si vždycky pamatuju, že jsem měl z toho vždycky brutální strach a nechtěl jsem na tu druhou stranu moc chodit. Ale někdy jsem se překonal a šel jsem tam, no. Tak co, jdeme tam? Jdeme tam. Já nevím, jak to bude na rovka, co? Tak my tam lezem. A jste? Dejte spaní tam. Jo, tenhle? Tak mi nespaní tam. Dobré, jdeme na druhou stranu nebo kam? Tak mi dejte ruku, ať můžu jít s váma, protože tak já spadnu a... No bacha, je to fakt jako mokrý, je to kluské. Bude po foťaku. To hlavně nesvíjí. To spadneme oba a bude sranda. No. Ne, nechuj tady, protože ty tam má jenom... Aspoň něco natačí, když už jako natačíš. Však natačím, jak jdeme. Bacha, to fakt klouže, no, tyjo. To klouže, no. Tady je výřivka. Tak. Tak tam skakejte, ne? Tyjo, teď jsem se úplně vrátil o kolik let? Počkej, mě je 35. A no... Když jsme to byli před rokem, ne? Člověče, 25 let, tak no, asi. Ne, ne? Já nevím, jak tam já nevím. To je masakr. Skakej! Ne!
když se tam vzduchneš. Je to masakr? Je, že takovou. Já se tam jenom zatím namotím. Počkej, počkej, až tady půjdem v zimě, to bude ještě horší. No tak já tam nejdu tady v zimě. Pojď, 3, 2, 1, šup. Ne. Já se musím rozkouřit. To musíš rychle. Je, se to splavé. Já tam nelezu. Je tak studené. Přisaď ti pomoc! Tak to má tak 10 stupňů, ty jo. Jo, ona už tam leze ven. Oh, how is it still forget? Still thinking about how we met. Ale přijdu to spání jako no. Best thing in this life for free, that's so true now. And there I was with my world falling apart, hoping just to get by, without knowing it, I played it by heart, and now I sing. Seš tu? Jo. Fajné. Tyjo, dívej, taková sršeň tady. Dívej, sršeň, úplně brutální. Tak co, už tam byla? Ne, já jsem jistý, tam chlapi dělali snadu, jestli priskáčete, prý my jsme se chtěli podívat. Říkám to, říkám to, zbudána. Chápu, máte svoji gromadku. Svoji gromadku? Zapomněli parádka, bo ty mi. Jo. To nevím. Ale mám na to úplně chuť už. Ale jo, no, kolik to tak může mít tam, tak 15 stupňů, no, 16. Je to dost studené, no. Je to ani hezký, ale to přijde jako fajné. A taky to potom nepřijde fajné? Jo, jako jo. To jsem úplně udělal. Tak, a je po spoutu. Tady dále máme rozdělit, to se vrátím. Je to fajné. A jak se to rozbaluje? To nejde. Takhle. To napadí. Tak. Krása. Všechny, já mám toto. Pořádně. A... Mám kostříkej. Snad se tam ještě wasabi. Asi už je dost, ne? Ne. Já jsem hodně toho wasabi. Tak budeme jíst tak jako na prasaka, jo?
vám. Dobře. Jsi tam tady tak? Já jsem hulkama neumím jíš. Hele, tu si někdo pivko chladí. Jo. Taky půjdu se koupat? No, tak běž. Je tady díra, tam asi že tak běž. Já se tady někde vymelu, tyjo. A viděli jste tu někdy ráky? Jo. Chytali jsme, no. Potali se včera ještě ty vogo takové kroky? Já tím na té lise včera nebyl, jsme se nekoupali. Jako ne? Se úplně třepeš, tyjo. Ještě jenom, ale. No, tak jeď. Já jsem se ani nepotopil. No. Na cuketovou buchtu se švestkama? Jo. A už jsem vlezl. A už jste bez mrzlina, že? A skákal jsem tam šipky. Na natáčel jsem skákal šipky. Spadlo to tady někde? Co na natáčel jsem skákal šipky? No jasné, mám. Víte, že jdu. Jsme vstupy normálně, hej. Ty si na tady někdo díval, no mají wow. Co? Večer makrely a pak se poserem z toho. Tak my už jdeme. Jsme vysmažení jak smažený sýr. Spíš já jsem vysmažený. Já jsem spíše prochladlý sýr. No. Prochladlý. Jsi zmrzlina. Já jsem zmrzká, no. Ale super to bylo, fajně osvěžující. No a vyplo zase sluníčko, se to tak zakabonilo, že? Jo. Že už tak akorát, že odejdem a... Teďka teda jedem do Alberta. Tam si koupit makrely na grill. Makrelky, no, takže to a... A... Dáme si fajné makrelky. Minule jsme si koupili, co to bylo? A mě to nějak prostě Mořský vlk. Na grill nejlepší, no. Mořský vlk. A mě to chutnalo, třeba ten mořský vlk. Ta makrela je prostě taková lepší. Takže... Kupíme ještě nějaké ovoce. Ozveme se asi až doma. Nejspíš. Tak, jdeme na to, mám dokonce čerstvé makrely.
Také se měli. Jo, měli. Míša totiž jel ještě vyměnit bombu. No. Vyšla. Nás už vysadil doma. A Míšo, máme tu záhadu. Někdo nám tady dal půlku melounu. Jo, Marek mi psal, že tady nechali melounu. Aha, já jsem si to myslela, protože mamce jsem volala a ta ne. A to jsi? Je od nich ze zahrady. Ze zahrady, no. Hej, tak to je husté, protože já jsem si myslela, že on vypadá úplně kupný. Víš, že měl i tu žlutou. Jo. Tu skvrnu, tak jsem si říkala, že Marek skačou ještě, no. Jsem koupil jiné ty kornoutky, tak uvidím, jestli tam, tam ty byly takové, že se furt praskaly. A jsou, měli čerstvé, jo? No, čerstvé makrely. Super. Tak rybičky tam už jsou, tady jsou ještě brambory. Jo. Akorát se nám trošku rozpadl grill. No, nerozpadl, jako nerozpadl tam, ale... ne, jeden plech, tam je takový... Prostě se to už prohořelo a... Plech, který chrání ten plamen, plynový hořák. Takže máme strach, ať se nám to nějak nespálí. Ale tak musím objednat náhradní plech, aby to nekapalo. Já jsem tam nedávala žádný olej ani nic, nevadí. Nevadí. Ještě tam dáme potom. Nakápneme třeba nebo něco uvidíme. Maťko, dítě pláče, má hlad. Jo, jo. Už to máme? Už to máme. Citron jsi dala na jídlo nebo na to? Protože já bojím. Citron jsem ti dala na rybu. Jestli ho sníš, tak ti ukrojím ještě další. Jo, tak dobře. Tak, tady mám maslíčko. Už je palí to, palí to, jo? A nejde to lov. Tak, jsme si ulovili dneska. No. Ale příští týden budem dělat toho kapra. Taťka dostal kapra, děda Iggy. No, tak záleží jako týden. Jak budem, kde budem, nebo jak to bude všechno. No, to jsme udělali. Předěda Iggy se k nám tady nastěhoval, nebo jako ne k nám tady domů, ale tady nakonec vlastně ulice naší. Ne nakonec naší ulice, tam jak končí naše ulice, tak pak je tam jeden barek, druhý, ale ne v tom druhém. Děda, to je kousíček, aho, to stačně paží. Takže on dá teďka pendluje prijatla, jedou, že? Jo. To se bere, to přijde. Takže máme takové veselější bytku. Tak, my jdeme na to. Jdeme na to, ať to stojí za to. Kaš, je to dobré, Ani? On neslyší. Má hluchátka. Pepin. Au. Pepin. Vanoušku, to je rybička. Hm? Lepší než ten, ta mořská táže, co jsme měli minule. Jako je to příjemná změna všechno, víš co? Jdeš do bazénu? Já jdu. Ne. Ty jdeš? Jo. No jasně. Fakt? Kecáš. Kecáš. Ty. Je to krásně usazené. Já to zítra vysaju, no. Než půjdem zítra... Ne, protože to je usazené to a já to... To musíš zatočit. No, ale aspoň trošku ten největší binec. No. Tak my už se jdeme rozloučit. Jo. To už je dneska všechno z dnešního vlogu. Jdeme ještě k sousedům. Jo, na chviličku. Takže to bude dneska všechno. A my oni možná přes týden natočíme nějaký vlog. Týdení. Jo. Jo. Protože ono to bylo takové docela hektické, jako začátek prázdnin. Tady se pořád střídali jakože spolužáci a zase Jony byl u nich doma no, no. A pak byl v Lišce nějakou dobu a pak děcka byly tady. Takže to pořád bylo takové nějaké, furt se něco dělo. No a pak si byl vlastně s babičkou na Dovčí. No, mm-hmm. Uteklo to, no, uteklo a to. Na Jižní Moravě. Uteklo super to. A jako jeru do bazénu. No. A my už víme, co s dovolenou, ale ne, to vám prozradíme asi v dalším vlogu. Asi v dalším vlogu, to jsme zapomněli říct vlastně. Už máme plán, už asi víme kam a kdy. Ale takže prozradíme v dalším vlogu, takže se určitě koukejte. Jo. Do nás příště, no. Launchpad natočíš taky. No, příště aspoň, víš co? Aspoň budeme mít co natačet do toho týdenního vlogu. No, přesně. Jo, všecko to tam ukážeš. Jo, launchpad. No. Tak jo, tak my se dneska učíme. Tak čus. Tak se mějte ahoj. A zase u příštího vlogu. Ahoj. Čau, Belo. Ahoj. Čau, Belo.